si nekonečnou energií, nekonečnou inteligencí, věčností, nekonečnou inteligencí, která tvoří světy. Jsi jí. Nebo jsi nějaký díleček něčeho většího, který se odvíjí od toho, jak se dějou ty okolnosti kolem. Jaký je to pocit? Jsi tím vším, co se dívá. Tím, co se dívá, i tím vším, co vidíš. Všechno si to ty. Nekonečná inteligence. Tvořící světy. Všechno si to ty. To všechno si ty. Cokoliv je dovoleno. Cokoliv je možný. Cokoliv už je, i když to třeba není vidět. Ale už to je. Už tím seš. Není žádná cesta k Bohu, k lásce, k bohatství. Už to je. Čím tím už jsi. Všechno je dostupné. Všechny informace, všechny odpovědi. Všechno. To cítíš. Protože tím jsi. To není třeba nikde hledat, nikde si to potvrzovat. To víš. Víš to skrze to, co cítíš. Mezi tím vším nějakou malinkou součástkou něčeho většího, která se tady prostě jenom vody zdi ke zdi potácí, odvíjí od toho, co se děje venku. Není žádného oddělení. Není žádného oddělení. Ty jsi to všechno. Ne žádný chudinka, který musí čekat na někoho nebo na něco. Odvíjet se od toho, jak se mají věci venku. Jak jsem zvykla to pozorovat a myslet si o tom něco. To je za hranice veškerého známého myšlení. Že je to všechno. Všechno dostupný. Wow. Hmm.